Pane trenére, čeká nás první domácí ligové utkání proti Hradci, tak jaký bude recept na Hradec? Dobrý den, recept samozřejmě budeme se připravovat jako teď po celou tu dobu, co tady jsme, jak přípravě, tak těch dvou zápasech, co teď byly. Chceme být úspěšní, chceme být aktivní dopředu, výjima zápasu s Teplicema, kdy jsme nebyli spokojení prakticky tam vůbec ničem a po tom zápase jsme si to všechno rozebrali, tak už ten včerejší zápas byl daleko lepší, co se týče té ofenzivy, bohužel jsme nebyli schopni z těch šancí, které jsme si vytvořili, dát branky, takže věříme, že to prolomíme a samozřejmě další, ta šance je teď nedělní zápas s Hradcem, takže uděláme maximum pro to, aby jsme ten zápas zvládli a už konečně potěšili fanoušky tady, protože včera v tom počtu, jakým tady bylo vyprodáno, byli fantastický a samozřejmě si zasloužejí to, aby tady ty tři body zůstaly a viděli nějaký góly. Co podle vás právě chybí k tomu prolomení té šňůry bez střelené branky? Tak když vemu zápas v Teplicích, tak tam tomu chybělo všechno. Chyběl tam pohyb, chyběl tam důraz, soupeř byl na nás fantasticky nachystaný, šli zatím víc. To jsme si všechno vysvětlili a včera tomu chybělo opravdu už jenom to, aby ta koncentrace těch hráčů, kteří v těch šancích byli, tak byla tisíceprocentní a tu šanci proměnili. Myslím si, že těch situací do toho hlubokého bloku jsme si vytvořili dost a prostě chybělo tomu jenom, aby jsme tu obranu otevřeli a překonali tu finální fázi, což byl prostě jejich brankář. Takže trefovali jsme břevna, nedali jsme z vložených pozic góly, ale samozřejmě mrzí to, ale ten způsob hry a to, jak se do těch šancí kluci dostávali, byl v pořádku a samozřejmě věříme, že ta síla, která tady je, aspoň samozřejmě jmenovitě na tom papíře, je obrovská a my potřebujeme, aby to přetavili v zápase v góly. Naopak, s čím můžete být spokojení, bude asi hra dozadu, neboť naše obrana do příliš šancí soupeře v obou zápasech nepustila a inkasovala akorát tady z penaltového kopu v Teplicích. Tak já bych řekl, že ta defenzíva samozřejmě funguje dobře, každopádně tu situaci, kterou jsme dostali branku, absolutně nezvládli. Jednoduchý nakopnutý balón od rohového praporku až vlastně na naší půlku, kde jsme si neporadili s jedním hráčem, takže tam samozřejmě jsme to klukům ukázali a tam spokojenost nebyla. S Dritou díky tomu, že jsme byli většinu času na polovině samozřejmě soupeře, tak byla pro tu obranu v tomhle tom jednodušší, protože oni hráli v hlubokém bloku v 10 hráčích, ale samozřejmě ta výtka tam jde určitě k té poslední, já nevím, minutě nebo 88, kdy z toho tlaku velkého jsme si nechali vyjet po naší chybě hráče a super se dostal prakticky do samostatného nájezdu, 30 metrů šel frajer sám na bránu a samozřejmě my můžeme být jenom rádi, že to neproměnila a že do toho druhého zápasu nejdeme s prohrou 0-1, takže tam určitě ta výtka bude, každopádně oproti Teplicím si myslím, že se zvýšil tam důraz těch obránců a vyhrávali jsme hodně osobních soubojů, proto jsme mohli být víc na té polovině soupeře, ale každopádně pořád ty obránci musí při takovémhle taku, který máme, tak musí být obezřetný a samozřejmě s tím tam ta spokojenost byla, ale znovu říkám, to jedno okýnko si tam vybrali kluci a soupeř se to mohl potrestat. Mm-hmm. Pan trenér Koubek působil vlastně v loňské sezóně v Hradci, tak má připravenou nějakou, dejme tomu, kulišárnu na to nedělní utkání? Nebudu se bavit, jestli má něco připraveno nebo ne, určitě to pro něj bude 2 roky půl tady v Plzni a určitě nejenom ono, ale všichni chceme už konečně vyhrát v tom soutěžním zápase, protože samozřejmě po té přípravě, kdy jsme vyhrávali a i s těma těžkýma soupeřema německýma nebo s Kodaní, tak je to pro nás teď takový těžší ty dva zápasy, hlavně v tom, že jsme dávali dost branek a teď jsme nebyli schopni dva zápasy v těch soutěžních to protrhnout, takže nemyslím si, že tam bude nějaká speciální kulišárna, spíš je to o tom, že všichni si přejeme, aby jsme to co nejrychleji prolomili a samozřejmě teď tady máme Hradec a chceme uspět, takže věříme, že přijde znova plný dům a že ty diváci nám pomůžou a hlavně hráčům na tom hřišti, aby konečně jsme ten gól co nejrychleji zdali a potom věřím, že se ty hráči uvolní a ty góly potom přijdou další sami. Petr, děkujeme.